Ahoj, zde je Vidlák a Štěpán, dva mladí kutilové a vynálezci. Vítáme vás na internetu a na YouTube a vítáme vás u dobrodružného a kutilského videa, ve kterém budeme opravovat česle malé vodní elektrárny. Teďko jsem u řeky, u Štěpánovy malé vodní elektrárny. Štěpán přijde za chvíli a my tady budeme opravovat česle, což je tohleto sítko, které tady vlastně zachycuje různé nečistoty, větve, listí a tak dále. A my jsme zjistili, že to síto je poškozené a proto my to dneska tady ty česle vyzvedneme a nějak je opravíme, svaříme, zalátáme je. A myslím si, že to bude dobrodružné. Nejprve tam pustíme partu zkušených potápěčů s technikou, kteří nakamerují stav těch česlic a podle toho my se teda rozhodneme, co budeme dělat. To je jedna věc. Druhá věc, kterou musíme udělat, zřejmě ty česlice budou tady zasypaný pískem, takže my je budeme muset jako vysvobodit, aby šli vyndat. To je druhá věc. Třetí věc, co budeme dělat, my to musíme nějakým způsobem vyzvednout, ono to tam bude zarezlý, takže tady s tím různě budeme hýbat, aby to odrezlo, aby jsme to vysvobodili. Ve čtvrté fázi to tedy zřejmě nějak svaříme a v páté fázi to tam zase vrátíme a budeme teda doufat, nebo doufáme, že se to všechno povede a že to stihneme dneska. Takže asi teďko počkáme na Štěpána a počkáme na partu potápěčů. Už tady máme hrdého majitele malé vodní elektrárny. Ahoj Štěpáne. Ahoj. S jeho nejnovějším vynálezem, což jsou speciální takové hrabadlo, kterým se pokusíme vyhrabat ten písek z těch česlic. Předpokládám, Štěpáne, že je to tvůj nejnovější vynález, co? No, akorát, že to není žádný vynález. No. A jsi na to hrdej určitě, že jo? Je to hrabadlo. Hrabadlo. Nejsem, protože je to hnusně svařený, ono se mi to moc nepovedlo. Je to hnusně svařený. Takže někde tam vepředu by měly být nánosy písku, které my se snažíme odhrabat na stranu. Jo, jde to odhrabat, jako určitě to půjde, ale bude to chtít teda zastavit turbínu, kde tady proutí vody tlačí prostě na tu lopatku toho hrabadla a prostě to vadí. Jo. Hele, já tam ještě pošlu ty potápěče mezi tím, aby to zmonitorovali. Tak to zkus, no. Tak jo, hele, tak já jdu pro potápěče. Ovšem, nejdřív musíme zavřít stavidlo, aby se nestalo, že nás ten proud vody nasaje dovnitř do turbíny a my bychom se tam s tím pak potýkali. Takže zavřeme stavidlo, aby tímto kanálem neproudila voda. Tak a už tady máme partu zkušených potápěčů, kteří se ponoří a nakamerují to tam. Tak, tady vidíte nejmodernější techniku pro potápěcí inspekci různých vodních zařízeních. A já tedy zkusím se tam ponořit a nafilmovat tyto dráty, jestli jsou celistvé, nebo jestli je tam nějaká porucha. A vypadá to, že potápěči objevili první problém. No říkej. A to sice tady uvolněný drát. Nevím, co vidíte, ale já tam cítím, že tam je prostě, že tam je ulomený tady ten drát a díky tomu je tady velká díra. Zkusím sledovat cestu toho drátu až dolů. A tady někde byste měli vidět, jak je to ulomený. Jsi obětavej, Vidláku. Tak toto jsme opravdu nečekali. Ovšem tuto poruchu musíme okamžitě odstranit.
Já myslím, že... Tak si myslím, že jsme to zmapovali a zmonitorovali důkladně a teďko tedy zřejmě to odpískujeme, že jo? Hele, já myslím, že zkoušky na vodníka si udělal. Jo. No. Tak jdeme, hele. Takže nyní odhrabeme písek od česnic a tím je vysvobodíme. Štěpáne, toto je naprosto špičkové hrabadlo. Jo. Klidně ho můžeš zabrat a pochlubit se. No, já nevím, hele. Hele, koukni na ty úhly, ty jsou úplně dokonalý. Nyní přichází historický okamžik, kdy se pokusíme tady ty česlice nejprve odevřít. Ještě tam trochu písku. Jo. Ale moc ne, už to jde, člověče. Já myslím, že to je dobrý, hele, že jsme tam. To je senzace. Jo, skvělý. No, tak je to skvělý. To dál už nejde, to už skvělý. Na tohle naráží na ten beton. Jo. No tam je dole taková... Jasně, jíka, jasně. Ono jsou tam nebude, ono to naráží na stěnutý žníky. Ano, takže se nám podařilo to otevřít a teďko to musíme tady z těch pantů někde vysadit a vyzdvihnout nahoru. Ono to váží asi 90 kilo, jestli to... A ještě to zarezují, takže to je trošku složitější. Jo, dobrý. No. Hele, tak já to pouštím a jdu z vody. Tak to byli naši potápěči, já si myslím, že se vyznamenali a že to tam hezky zmonitorovali. Chtělo by to možná víc lumenů tam pustit pod tou vodou, aby ty záběry byly ostřejší. Ale už tady máme partu montážníků a ti tedy umístí zvedací zařízení a pomocí tohoto zvedacího zařízení zkusíme ty vrátka vytáhnout nahoru. Ty bys potřeboval někoho, kdo to tam zahákne, viď? Já to udělám. Kdybych tam poslal potápěče? Já to musím ještě trošku protáhnout. Ne, to nebude potřeba. Nebude, jo? Myslím, že ne. Já tam když tak pošlu potápěče. Jo, takže my potřebujeme teďko tamhle to zaháknouti. Zkusím chytit tadyhle. Jo. Mám to si tím asi do tenhle profil takhle, ale nejlepší bude tady ještě nejdůležit, ne? Jo, hezký. A tam to nejde, tu hezký. Hezký. Jo, jde to. Snad jo. Snad jo. Tak takhle asi. No, mu to teda vypadá, ale bylo lepší tam dát řetízek takhle. Jo. Já to asi udělám, protože mě to by jako zlobilo hrozně. Mě fakt, že tam na ten řetízek nedošáhnu, člověče. To musíte ještě nějak vymyslet, jak ho tam protáhnout, že jo? No, tak mohl hledat, že bych ho dal... Hele, já mám delší ruce, když mě budeš držet. Počkej, já ho dám semhle, tadyhle do týhle druhý tý, no, tady to bude snadněji. Já tam asi spadnu po hlavě na to. Toto jsou opravdu dramatické okamžiky. Štěpánku, já tě budu držet za nohy. Aby ti nespadly kalhoty. Jo. Někam položil. A co potřebuješ? Dobrý. Jo, ty tam se ještě dáš šroub. Tenhle ten zámek je tam trošku navíc. Ten jako, ano. Ten nepotřebujem, ale nebudu ho sundávat. Takže použijeme zámek na kozu. Víš co, tak já bych dále přemýšlím, jak to udělat dlouhý, ono bude lepší co nejkratší, takhle. Jo. Takhle asi no, spíš kratší. Protože aby nám to vyjelo co nejvíc potom. Jo. Tak. Tak, no a teďka to chytnem ten hák. Ten je tady. No, takže to vypadá, že tady máme i partu horolezců. No, ačkej, mám se nám to takhle přeskočilo. Dobrý. Tak, zacvaknou a je to. Jo. No, jdeme zvedat.
No. Pánku, věděl by si, jaký to má jako nosnost, nebo tah, nebo jak to nazvat? Tohle to má 700 kilo. 700 kilo? 750. A odborně se tomu říká jak? Odborně se tomu říká hubcuk. Hubcuk odborně? No, no, no. Takže to trošku slunečkej, takže tím nahoru to je takhle. Hele, já bych s tím mohl různě kejvat. No, to bude chvíli. Já bych s tím kejval. Počkej, já to zkusím, co to teda udělá, když to našponu. A ono jo. To samozřejmě nejde. Hele, já bych s tím takhle kejval. Tak kejvej, no. A ty bys si s tím hubcukoval. No. Jo, a už to leze, mám nevím. Jo, hele, leze to. No to je neuvěřitelný. My jsme se tolik báli, já tam udělám detail takhle. Hupni s tím, no krásný, ty hele. To leze, ty celkem bez kejvání. To je neuvěřitelný. Hele. To víš, to je brutální síla, ale teďka se nám tady stala jedna věc, když zkus to malinko odklonit. On ten řetěz se dostal. Jo. Já musím dát někam stranou. Ano. No tak toto jsme nečekali. My jsme čekali, že to bude šílený. To bude klás hrozný odpor. No to je nádhera, hele. Štěpáne, co tomu říkáš? No je to v mnohem horším stavu, než jsem čekal. A kolik let to tady asi funguje? No já myslím, že asi tak 16 nebo 17 let to bylo pod vodou. Já jsem říkal, že to nebudu natírat, jo. Že to zkusím, jak dlouho to vydrží, nenatřem. Jo. No, a je vidět, že teda takových 15 let a už asi tam nějaká porucha byla, hele. Opravdu ta koroze jako docela hodně pokročila, jo, tady to šíleně stenčený, to bylo silný 6 mm. Jo. A tady to bylo v tom písku. To už je tak na poloviční tloušťce, no, hele. To bylo v tom písku a tam to trpí nejvíc, člověče, v tom písku. Jako když je to zasypaný. Mm-hmm. To je zajímavý. A zřejmě tady se to naladilo na rezonanční frekvenci. A tím pádem se to ulomilo, co myslíš? No, to určitě, no. Že to dělalo od začátku, že to prostě se to rozeznívalo. Zvlášť, že tam byl jako silný proud, jo, tak to... No, ono to je slyšet, že to občas prostě hraje. Pokud já si takhle na ty česlice dám ruku, tak cítím takové jemné vibrace a čas od času je to i slyšet. Takže poslouchejte, jestli uslyšíte, teď je to krásně slyšet a já si myslím, že právě tyto vibrace jsou příčinou toho, že ty dráty se ulomily a zničily. Přemýšlím, jestli má cenu tohle ještě zachraňovat, teda teďka provizorně určitě, ale jestli má cenu. Já bych to mohl třeba jako nechal odtryskat a pozinkovat, ale tohle je teda už jako tak stenčený, že nevím, jestli to to stojí, no. To je škoda. No ono, ty jsi známý tím, že máš doma profesionální tryskací komoru, že jo? No, tak bychom to mohli vlastně odtryskat i své pomocí. Nívek, jo. No tam, to je přece jenom trošku velký na ní, no. Ne, tohle to bych chtělo opravdu jako mnohem výkonnější ještě pískovač. Jo. To jsou takový ty lopatkový tryskače, jo. To mají v některých velkých podnicích, to, jo. Tam se točí ty lopatky, no to ten písek to odpředivou silou odhazuje, ale to nejsou písek. To je jiný kafe potom. No, ale to není písek, to jsou broky, jako, a ono to, má, to teda má opravdu, to je opravdu jiný kafe, no. Mm-hmm. No, to je strašně výkonný. Jo.
No, já myslím, že budeme rádi, když to nějak improvizovaně opravíme. Musíme tam udělat takový jako úkosy, do kterých se zavaří prostě ta housenka. Ale hlavně, aby nám tam nechyběl jako materiál. No je to divný, já nevím, proč je to takový krátký. Teď je to najednou krátký, ale nevím, čím to je. To asi taky ukorodovalo, protože já jsem to nebrousil takhle zepředu a nebrousil jsem to tak dlouho, že bych to jako takhle jako zkrátil prostě tím, že to brousím do špičky, jo. Jo, jasně. Takže si to obrousíme, pak to zalepíme a vrátíme to tam a je to hotový. Vrátíme to tam, no. A užili jsme si den. Každopádně teda ladění česlí je asi takovej mistrovský obor, který málo který elektrárník má zvládnutý, že jo? No. To znamená ty pruty, aby byly podepřený ve správných vzdálenostech. No, ono by to květat nemělo vůbec, ono k tomu dochází, když je tam velká rychlost vody na těch česlicích a to tam být nemá, protože jsou tam pak i jako ztráty na spádu, jo. A oni, jako vím, že tady je to už hotový vodní dílo, tady se s tím nedalo nic jiného dělat, jo. No, ale prostě normálně se staví ty česlice tak, aby to, ta rychlost proudění tam byla co nejmenší. Má to být pod 1 metr za vteřinu teda, každopádně. Jo. No, ale čím míň, tím je to lepší, jo. Je tam pak nastávají menší. No jo, ale rychlost toho toku asi neovlivníš, jako. No to ovlivníš tím průřezem. Musíš mít prostě co největší průřez těch česlic, aby tam prostě ta voda protékala pomalu do těch. Jo. Jo. Prostě když tam má protékat třeba 5 kubíků za vteřinu, tak prostě musíš mít třeba minimálně těch 5 čtverečných metrů, ale spíš víc teda. Jo. No. Tak, máme to obroušené, kolegovi se to moc hezky povedlo, já když jsem na to Štěpáne koukal, tak jsem si říkal, že ty bys si mohl brousit sklo. A on ho svého času brousil. A teďko tady jdeme do finále, rozdělíme se na 2 skupiny, jedna skupina budou svářeči, ty budou svářet, a druhá skupina budou čističi a potápěči a ty vlezou tamhle do toho, jak se to tam jmenuje, náhon, nebo jak se to jmenuje, a vyčistí to tam precizně, aby nám tam nezůstaly nějaký kamínky, anebo písek. Jo, tak můžeš svářet. Dobrý, jdu na to. Tak a máme to posvařované, snad teda, tak se na tu krásu jdeme podívat, sluníčko už nám zapadá a tady jsme dali ještě takovou spěru, aby nám to nevibrovalo, tedy spíš pan svářeč tam dal takovou spěru, takže my zase zrychlíme, protože už sluníčko taky zrychlilo a zalejzá. Odvážné potápěče, protože tady ta spodní obýmka se nám nějak zasekla, takže ji zkusíme trošku domluvit. No, to je otázka. No, ono to asi nebude tak snadný tam dostat. Jsme to měli asi obrousit, víš, od těch různých rezů.
A ona ta tyč tam, ona pruží, víš, takže ono jako to do toho nemůžeš dát tvrdý náraz, aby ta bobínka si tam sedla. Teď ta tyč je pružná. To je teda opravdu smůla tohle teda, takže ona ta bobínka se nám jako úplně jako roztahla a najela na tu tyč prostě tou mezerou místo aby tím vnitřkem jako. Ale a tady to máme našponovaný nebo jaký? No asi jo, teďka. A zkus to povolit, co se stane, jenom když ten řetěz povolíš. Jo. Třeba se něco čistě stane. No. Počkej. Jo, klidně tu kameru vypni a polož. Tak a my máme hotovo a viděli jste, díky našim odvážným potápěčům a neúnavným svářečům jsme to opět dokázali. Chceš tomu ještě něco říct? No, dokázali jsme to jedině díky té příkladné obětavosti tady vidláka, protože opravdu ještě v posledním chvíli tam vlez do vody a... Ano, díky obětavosti vidláka, pokud jste to neslyšeli. No a to je od nás asi dneska všechno. Mějte se krásně, užívejte si život, dobrou noc a ahoj. Ahoj.